Tak ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás znamená. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Combat Master. Ještě jsem to nehrál, ale vypadá to, ta grafika vypadá na to, že je to free to play, tak to vypadá fakt dobře. Je to stáží na Steamu, nehrál jsem to ještě, je to free to play, takže si to můžete jako to zajímavě zahrát, zkusit to. Tak, dáme rovnou. Jo, tady si můžeme vybrat. Počkej, ne. See you on the other side. No co, jak Kandr. Takový klon, ne? Vypadá to tak. Jde na to. Jo, jde. Tak jako. Boky. Tak jednoduše bych je nezabil. Kdyby to byli opravdoví hráči asi. O, jsem umřel. Okidoki. Okidoki. Sakra. No. Too easy. Tak, podíváme se na další. A, ty no. No. Good luck. Ovládá se to pěkně snadno. Samozřejmě grafika není nic extra, ale na to, že je to free to play, tak jako fajn, no. No rozhodně lepší jak ta hra včera. Jsme hráli tu střelečku, že? Akorát si říkám, jestli mu to fakt bočí, protože mi nepřijde, že by byli až tak jako.
kurva, tak jako kam jdeš? Ale no tak. Okidoki. Ale no tak. Okidoki. Skráň vyhráli. A tak mám rak 2. No takhle, vypadá to samozřejmě zajímavě, není to asi hra, kterou byste hráli denně několik hodin, ale na chvilku asi zabaví. Já, tohle vypadá, že to budou hráči, ale furt si nejsem jistý, jestli jsem hrál proti botům nebo hráčům. Jo, na to mi přijdou moc taky jednodušší, i když možná jsem měl štěstí na lamy hráče, uvidím, nevím. Tak jo, myslím, že tady to můžeme ukončit. Děkuji, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. U příštího videa se uvidíme. Tak jo, díky moc a čau.